Ahoj, je krásná slunečná neděle. Zase v kopcích, výška 1500, asi 20. Pohled na jezero Celerze, krásný pohled. Vzadu vidíme tři bratry. Kišteinhorn, tamhle je Schmidtka, když se koukneme na druhou stranu. Bajkerská meta Hunštejn, Schombewand. Tam to už je kamenné moře. Turistů poměrně málo, pokud jsou to nějak, jak jsou většinou místní, které zde chodí po svých oblíbených pěšinkách a túrách. Užívejte krásnou slunečnou neděli a zavolování zdar.